Zdravím dámy a pánové a srdečně vás všechny vítám u pokračování mého let's play kariéry v F1 23 za Manor Racing a vítám vás po startu čtvrté a poslední sezóny 2026. Máme za sebou úvodní závod v Bahrajnu a ten byl docela drsný. Nezvládli jsme úplně kvalifikaci, která byla mega vyrovnaná a závod samotný nám tam přinesl řadu překážek a problémů. Nakonec alespoň nějaké ty bodíky byly a uvidíme, co nás čeká v Jeddah, což je zase trošku typově odlišná trať a uvidíme, jak na tom tady kdo bude. Čekají nás, doufejme, nějaké upgradey, nebo respektive upgrade jeden by měl být hotový a uvidíme, co stihneme ještě dále. Já vás tady všechny vítám, díky moc předem za pozornost, hoďte like, pokud se vám video bude líbit, klikněte také na odběr, ať vám nic neuteče a samozřejmě díky, pokud byste se stali členem kanálu, tlačítko připojit se pod videem a díky moc každému, kdo se rozhodne takhle podpořit můj kanál, moc si toho vážím, jste skvělí. No a teď už jdeme na to, čeká nás spousta práce, tady už se nám maká na voze, takže pojďme ale nejprve na průběžné pořadí. A to kopíruje výsledky prvního závodu, alespoň co se jezdců týče, takže Yuki Tsunoda to zvládl nejlépe, Drugovič druhý, potom Russell, Vettel, Norris pro mě osmé místo, Alex se na body nedostal. Aston Martin je tedy obod na čele před Red Bullem, Monster Mercedes třetí, potom BMW, McLaren, Ferrari, Manor a Williams a bez bodu Audi, Alpine a Andretti zatím tedy. Tak jak vidíte, máme několik aero upgradeů ve vývoji a dva by se měly stihnout dodělat do dalšího závodního víkendu, ten další by měl být až později, takže uvidíme, jestli to klapne nebo ne. Držte palce. Tady máme hnedka první z nich a ten selhal a 800 bodů asi nebude stačit na jeho dodělání. Hnedka tam máme přísun vývojových bodíků o pár dnů později a také ten druhý upgrade, tak doufejme, že aspoň ten neselže, ať využijeme ty body na ten předchozí selhání výborně. Tenhle nám neselhal a měli bychom mít dost bodů na dodělání toho předchozího. No tady zase tradičně nepřekvapivé počasí na Jeddah. Ani tady jako v Bahrajnu nemusíme řešit nějaký déšť, ale myslím, že to brzy přijde, až se dostaneme na ty v uvozovkách normální tratě. To si děláte srandu. Kvalifikaci na první závod a hnedka na startu problém na voze. Teďka ještě závažnější. No, dvě minuty v čudu. Tak snad se to nebude opakovat. DRS-ko, první pokus bude tradičně skvělý, jak mám ve zvyku. No a tohle už bude o poznání lepší pokus. Fialový první sektor, je to třetí místo, Albon pátý, výborně. Pojď. To bude těsné zlepšení, Albon se propracoval mezi tím do čela, fialový první sektor a postupuju na třetí místo, výborně. Je to tam, Alex to udržel a pro mě sedmé místo. Máme pole position, vypadá to, že ty rychlé okruhy nám budou asi svědčit. Plus možná navíc upgrade. Zafungoval, ale výborně. Sedmé místo pro mě spokojenost a Alex na špici, paráda. Schumacher druhý, potom Verstappen třetí, Russell, Stroll, Gasly, Alpiny vysoko a penaliza. Ty vole, já jsem to odklikl. Ježišmarja, sorry. Sorry. Bohužel to vypadá, že se nedá zpětně nějak na ty výsledky kvalifikace podívat znovu. Každopádně tam měl Hamilton penalizaci a těžko říct za co. A v minulosti, když se nám to stalo v kvalifikaci, tak tam bylo illegal blocking. Tak možná, že znova tak něčemu takovému došlo podobnému. Každopádně se moc omlouvám. A odklikl jsem to, posunul jsem to, takže dozvíme se za chviličku na tom startovním roštu, jak to bude vypadat. We've got fast sweeping corners under the lights and 20 racers all ready to write their name into the quickly growing history of the Saudi Arabian Grand Prix. Thank you.
So let's take a look at the topographical map of the Jeddah Street Circuit. As you can see, a number of challenging corners for the drivers to master here. We'll see just how much the teams have benefited from their time spent in practice this weekend. And like many street circuits, this track has the potential to punish drivers that get it wrong. Let's hope we avoid any safety cars today. No, nevím, nevím. Tady na této trati safety cary bývají časté. Tak tady teď. Tady pořadí na startovním roštu, je to první řada pro Albona a Schumiho, který byl těsně za Alexem časově. Druhá řada, potom třetí, čtvrté místo, Verstappen a Russell. Stroll Gasly 5-6. Molda Lawson 7. 8. místo, Alpiny tedy solidní výkon, Sainz 10. Leclerc 11. příčka, Tsunoda vítěz Bahrajnu 12. Tam tu máme McLareny, Vettela na 15. příčce a v penalizaci Hamilton 17. Bottas, Sargeant, Hauger a Button také s penalizací, tak dva neposluční Britové způsobili nějaké problémy v kvalifikaci a posunou se níže. No jsem zvědav, jak to tady bude vypadat v závodě. Kvalifikace je jedna věc, závod je věc druhá, ale... Jsme na tom dobře. Uvidíme, co Max, který po nějaké kolizi v úvodu závodu v Bahrajnu musel hnedka do boxu a celý závod mu to dost podělalo. Držte palce. Pojďme se podívat na strategii. Alternativní žlutá, bílá, standard žlutá, teda červená, žlutá. Můžeme to zkusit. Mám z toho trošku strach, ale můžeme to zkusit, a když tak bychom hodili bílou potom na druhý stint. Takže musíme přežít aspoň 11 kol na té červené. A pak se uvidí. Takže začneme takto. A snad to zvládnem. Takže tolik strategie, dámy a pánové, a teď už pojďme vyrazit do závodu. A uvidíme, jak na tom budou ostatní. Vidíme tu žluté, vidíme tu červené u Gaslyho vedle mě. A je to promíchané, no. Červená, žlutá, bílou nemá tentokrát nikdo. Mám sem napálil do Gaslyho. A Albon je na mediumkách, takže zase máme rozdělenou strategii trošičku. Tak uvidíme, no bude to mít těžké, protože tam za sebou bude mít dva jezdce na softech na start. Snad si s tím poradí nějak. Tím by mi mohl pomoci, pokud je udrží za sebou a bude to tam trošku špuntovat. Uvidíme, jak tady bude která sada rychlá. Start se blíží, dámy a pánové, poslední metříky. A budu... Těsně za Lancem Strollem. To jsem možná trošku přehnal ještě tam do kloužu. A je to fialová, výborně. Pojďme přežít tu první zatáčku. Červená světla se rozsvěcují, vše je připraveno na start velké ceny tady v Jeddách. Světla svítí. Právě za slávy rážíme kupředu. Russell na žlutých se odlepil velice pomalu. My se tady pokusíme dostat s tím Alpinem kolem něj. Teď se tady nějak vlézt. Vmáčknout kontakt Schumachera s Verstappenem. Já jdu co nejvíce přes pravou stranu. Abychom se tam vlezli, tam je někdo po mé levici. To je nějaký Mercedes, tak toho jsem tam vůbec neviděl. Tak dobře, že jsem tam zatáčce nechával místo. Takže jsem zpět sedmý. Za mnou nějaký Aston Martin. A Alex si udržel na těch žlutých první místo, takže dobře odstartoval. To jsme potřebovali. Russell je na žlutých, ale přede mnou smyk. Tak teď to bylo natěsno, ale mi to ustřelilo úplně. Aha, já jsem měl zapnutou baterku. Bacha na to. Bohužel mi teďka ujeli trošičku. Vyždím mu tu baterku co nejvíce, abych se docvakl zase. Aston se mě drží. Hamilton se tam propadl dozadu.
A vepředu to tam je dost těsné mezi Gaslym a Strollem. Takže za mnou je Drugovič a Lawson na červených. A on přečkal a přežil první kolo na první pozici. Ale vypadá to, že to tam je za ním hodně naštosované. Takže zatím dobrá práce od něj. Pomůže tím i mně. Už jsme se tady sjeli zase všichni. Tady nepříjemná klikatá sekce. Stačí málo a projedete to celé špatně. Opět mi to tam ustřelilo trošičku. No, tady nebezpečné. Jsem blízko za Raslem. Zatím ještě budete bez DRS. Raslovi to tam taky smíklo. Na výjezdu z té zatáčky. Tady vždycky zapomenu na tuhle zatáčku. Tohle s tím mám problémy dlouhodobě. Že tady je potom ten dlouhatanský úsek rychlý. To není dobré. Tady jsem ho bohužel dostihl v nepříjemném místě. A změně pozic nedojde, ale tady před námi to tam bylo těsné, málem v bariéře. Jezdec Alpinu, který jsem snažil objet Strolla z levé strany. Vidíme, jak to tam teď projeli, vypadá to, že mám lepší výjezd, ještě s pomocí baterky bych se tady mohl pokusit dostat kupředu. Alex Albon drží zatím první místo. Tsunoda nejrychlejší kolo, Gasly versus Stroll. DRS-ko povoleno a souboje pokračují. A raz se to na těch žlutých zvládne, já jsem tady ještě stále. Nechal jsem mu tam místečko, co jen šlo. A útok nakonec úspěšný. Teď tady bacha zase přes tuhle sekci. Strole před Gaslym, tady ten obrubník na pravé straně, ten je brutální, on je hodně vysoko. A jak ta trať plyne, tak vás to tam vyhání na ten vnějšek. A stačí maličko na to najet a může vás to nepříjemně katapultovat, rozhodit, ztratíte balanc. Dvě vteřiny se tam vytvořily před Gaslym, ale Alex to stále drží. Teďka tady i DRS-ko, nicméně ne pro Gaslyho. A Stroll bude mít další příležitost. A tady se budeme blížit do té tradičně zajímavé poslední DRS detekční zóny. Kdy tady často máte možnost na předjetí, ale jako takticky, strategicky je lepší být natěsno za tím jezdcem před vámi, abyste měli DRS-ko na tu hlavní rovinku a tu teď nemá Stroll. Teď jsme se tu prokřížili s Gaslym, ten mi to tam ještě vrací zpátky, nechám mu tam prostor, ale tlačím co můžu. A lepší výjezd a jsem před ním. Schumacher se tam propracoval. Před Verstappena na první místo, Albon je třetí. No, jakmile jste aktivoval DRS, tak se začaly dít věci. Vepředu taky. Ale pak tam má Albon naskok na právě Strolla, který je přede mnou. Zatím to máme ale rozjeto velice dobře. Jdeme si pomoci baterkou. Stroll bez DRS, tady ho velice rychle dostihnul. Brutálně rychlé zóny, tady teďka jedna za druhou. Další DRS-ková a teď se tady dostaneme k té situaci, kterou jsem zmiňoval. Teď tady musím lehonce zvolnit. Zjet si tu zatáčku co nejlépe a mít raději DRS-ko tady. Okamžitá aktivace baterky a tady bych měl mít výrazně větší rychlost než Stroll a dostanu se před něj. Výborně. A je to čtvrté místo. Schumacher se prodírá na první pozici přes Verstappena, tam bojují spolu. A to mi vyhovuje, mohl bych se k ním dotáhnout. Zatím dobrý start v podání našeho týmu. Jen to nezakřiknout. Bacha, teď jsem tam se přesně, jak jsem zmiňoval. To je tady masakr, ty obrubníky. Tady jsem ztratil dost a budou toho chtít jezdci za mnou využít, mají velkou rychlost. Pošlou mi to tam.
bojují spolu také vzájemně, takže to měli komplikovanější, ale to tam masakr tam v té sekci, trošku se dotknete toho obrubníku a to je úplný masakr. Tam pomalu jedete po podlaze a vznášíte se koli ve vzduchu a nedá se to řídit. A já jsem bez DRSka, ale naštěstí jsou dost vzdálení, aby toho využili. Ale přiblíží se určitě. Ty vole, Albon přede mnou 3 vteřiny, ta díra se zase bohužel otevřela. Jsme v 5. kole. Další bitva před námi. Albon versus Schumacher. Na to, že je Albon na žlutých, tak zatím statečně bojuje, DRS komu pomáhá. A pomáhá tím samozřejmě i mě. Opět jsem se lehonce přiblížil. No tady ten první úvodní sektor mi nejde, už mi to tam málem zase ustřelilo. To je takové, že člověk zatáčí, to auto drží a najednou ustřelí a ztratíte nad ním kontrolu. Není to takový ten typický přetáčivý smyk, jak když člověk na plynu na vjezd z zatáčky třeba mu to ustřelí, tohle je až pozdější fázi toho průjezdu zatáčkou. A je to tady dost nepříjemné. Trápím se tady, ale bojujem. 2 vteřinky zhruba na skupinku přede mnou. No dámy a pánové, další kolo za námi. Pneumatiky začínají odcházet. A měl bych přežít do 11. kola na nich. Což bude natěsno, ale mohlo by to být. Abychom přezuli na ty žluté, ale už i na brzdách to je znát a... A pozor, něco se tu někde semlelo. A to vypadá, že to je před námi a to... To snad není možné, do prdele. Alex Albon zase odstupuje. V minulé sezóně první v několik závodů non-stop DNFka Albona a sotva začala sezóna nová. Alex je zase v háji. Výborně rozjetý závod a budeme z toho mít velké kulové. To snad není možné, tu spolehlivost už máme na dost vysoké úrovni, dost jsem na tom zpracoval ke konci té minulé sezóny. Ale pořád se nás ta smůla drží, tak bohužel první odpadlík a je to můj týmový kolega. Brutálně, ale narostla ta ztráta, kterou mám na ně z nějakého důvodu. Jestli mě to tak rozhodilo, že jsem to tam projel nějak špatně, ale první dvojička je teď skoro 4 vteřiny vzdálená. Musím se sklidnit, soustředit se teď na jízdu a pokusit se je dotáhnout a opět z toho zkusit vydolovat maximum i přes další průsery na startu sezóny, které nás provázejí. Albon tedy mimo. Schumacher i Verstappen zůstávají nadále na trati. V tomto kole mám jet do boxu a přezout na žluté pneumatiky. A asi to udělám. Sice je to už teďka masakr na těchto pneumatikách a podobné to bude na konci toho stintu na žlutých. Ale... Měl bych to přežít. Ano, kámo, vím. Nemusíš mi to říkat pořád, ty zase jsem byl mimo. A zbytečně jsem zase ztratil skoro vteřinu. Nesnáším ten první sektor klikatý. Asi tu máme možná moc nízko křídla nebo co. Ale mega těžko se to tam projíždí. Teď navíc na těch zničených pneumatikách o to hůř. Vypadá to, že pojedeme asi všichni do boxu. Tak to bude masakr. Schumacher i Verstappen v boxech. Naše posádka taky připravena. Teď bude důležitý pit stop. Tak. To by si naši mechanici nedovolili. To by mě tam zdrželi určitě. Aby neriskovali unsafe release. Tam to vyšlo Red Bullu. Bohužel pro nás. Skvěle. Pit stop ale rychlý u nás. Nebyli jsme zdrženi 2-2, výborně.
Teď pozor tady na výjezdu. Na těch studených tam někdo bojuje. Netuším kdo a nevím vůbec kde jsem. Tam jsou jezdci na starých pneumatikách, do kterých tam vyjel teďka Schumacher z boxu. Ti ho tam teďka zbrzdí a pomůžou mi ho dohnat. Krása, ty čerstvé žluté, i když ještě nejsou úplně zahřáté, tak drží parádně teďka po té změně. A podívejte se na to, to je Schumacher za Buttonem a Sargentem. Oba vozy Andretti teďka blokují Schumachera. A to mi pomůže ho rozstihnout. Nevím, kde je Verstappen, ten bude někde daleko vepředu. Tomu to vyšlo, Schumacher to zkouší. Ale Button má DRS od svého týmového kolegy. Já teď musím dávat velký pozor. Tady by se mohly dít věci. Verstappen je desátý před nimi, no tomu to vyšlo skvěle. Jak ten pitstop těsně přede mě, tak potom i to, že se dostal před ty pomalé jezdce. Schumacher to tam zkouší posílat nějak, teďka toho musím také nějak využít. Oni by mohli také zmizet do boxu, je to tak? Ne, Sargent je v boxech. Button zůstává na trati. Teďka tady mám větší rychlost než Mick Schumacher. A propadl jsem to rovně, bohužel. Musím mu přenechat pozici. A bohužel to, co jsem získal, jsem zase teďka ztratil. Bohužel jsem přecenil tu brznou sílu. A nevyšlo mi to. Tak to je klíč možná zbytku závodu. Ale dám do toho všechno, abych Schumachera znovu dotáhl. No. Teď už mi ale nikdo nepomůže. Teď už to bude jenom na mě. Verstappen přebírá nejrychlejší kolo a v boxech Russell a Sainz, kteří tam zůstávali na trati. Schumacher přebírá nejrychlejší kolo. Já se teď posunu samozřejmě trošičku výše. No a na čele se to vyčistilo od těch jezdců, co nestavili, takže Verstappen, Schumacher, Molda. Teďka úplně mega soustředění, tlačím to, co můžu. Ždím mu baterku, přibližuju se Schumacherovi teďka trošičku. Teď jsem to nevytočil úplně nejlépe, ale je opticky blíže a i časově je to trošku dolů, ale pořád potřebuju ještě vteřinku na DRS-ko. CCA. 10 kol nám zbývá do cíle. Potřebujeme co nejvíce bodů, vzhledem k tomu, že Alex odstoupil. Gasly tam bojuje s Tsunodou za námi. To je bitva o čtvrtou příčku. Tam si také předávají ty pozice dost zásadně. Já jsem opět o chloupek blíže Schumimu. Verstappen už nám ujelo 6 vteřin skoro. Tak to je masakr. A mě to tady tentokrát neposrát a nestratit zase. Ztratím asi i tak. Vypadá to, že to jsou soupeři rychlejší. Jsem se nesměl ani hnout na tom obrubníku doleva ani doprava, jinak by mě to rozsekalo. Ještě 4 desetinky a budu mít DRS-ko. Je to tady, je to tady, je to tady. Konečně. Nám to krásně píplo. Teď se výrazně zmenšil ten náskok tím DRS-kem. Budu mít tady hnedka další na rovinku. A bitva o druhé místo může začít. Přebírám dokonce i nejrychlejší kolo. Teďka jsem vyždímal skoro celou baterku. A i ze sebe, i ze stroje maximum. A právě Schumimu jsem ukradl to nejrychlejší kolo. A Lewis Hamilton ho krade mě, ten je ale mimo body, takže mu to prdplatne. Ale ukradne ho svým soupeřům samozřejmě, a i to se počítá. A tady tradičně Schumi zase ujede. Tady opravdu mám co dělat, abych se nerozsekal. Nestratil jsem ale tolik, abych neměl DRS-ko. A to je hlavní, teď už bych se ho měl držet i přes ten první sektor.
šance na útok přijde v tomto kole poprvé. Radši se nedívám, co pneumatiky ještě dobrý. DRS-ko. No. Tady. To bude chtít s rozvahou si najít vhodný okamžik pro předjetí. Teď tady nevyužiju DRS-ko. Vyvezu se jenom ve slipstreamu za ním. Tady by to mohlo být ale už lepší. Větší šance na předjetí. Vyjíždím zprava ze slipstreamu a... to bylo natěsno. Už jsem myslel, že to zase... podělám na brzdách, ale povedlo se to na poslední chvíli ubrzdit a jsem před Šumim. Teďka ho tady budu brzdit v tomhle zatraceném úseku. Snad se tam nepokusí někde zmáčknout. Zase mě to tam nabralo, ten obrubník. Teď jsem malem měl zástavu srdce. Jsem přestal dýchat na chviličku a... jenom jsem sledoval, co se bude dít. Přežil jsem to a stále držím Šumiho za svými zády. Teďka se pojede ale hůř. Mám raději, když někoho pronásleduju a stahuju, než když někoho bráním za sebou a přede mnou je volno. Teď se budu muset pomáhat baterkou. No, kámo, to asi ne. 5,7. A ještě tady mám Schumachera, se kterým bojuju. Pošle mi to tam, já pustím baterku. Najdu si úplně ideálně z kraje, ale bohužel smyk trošku. Přesto budu mít DRS-ko, si myslím, je to tak. Šum jde úplně až ke zdi. Ale vracím se zpět na druhé místo. Tady už trošku dříve na brzdu, raději. Ještě 5 kol do cíle, no. Tohle bude ještě zajímavé. Nevím, jestli mám tempo na to, abych mu ujel. Zvlášť když tady ztrácím v tom prvním úseku. A situace se nám tady bude opakovat i v dalším kole. Šetřím baterku. Tady ji nepotřebuju plýtvat. Co mi to zatím zkouší. A doufám, že tam udělám někde chybku v nájezdu do té poslední zatáčky, anebo že to udrží bez DRS-ka na té rovince, ale zatím se mu to nedaří. Já bych měl dávat pozor, kdy se mi ho tady na té rovince daří předjet, protože pokud by se to opakovalo v posledním kole, je možné, že by to mohl udržet do cíle. Já se musím pozorně podívat, kde ho tak přibližně dostihnu a předjíždím, jestli už je to za čarou nebo před čarou cílovou. Protože pokud by to bylo za anebo natěsno, tak budu muset změnit strategii do posledního kola. Anebo mu do té doby zkusit ujet, což se zatím nedaří stále. A Verstappen jede jako drák, další vteřinu na nás získal. Tak znova. A sledujme to, kde je cílovka. Teďka bych ho s DRS-kem. Ani s baterkou, ani s DRS-kem. To nevyjde podle mě do cílové čáry. Takhle si ho tady v pohodě předjedu. Ale v posledním kole už by to bylo po šachovnicové vlajce a to by mi bylo prdplatné. Tak to bude zajímavé. No, dámy a pánové, tak tohle bude nepříjemné, protože se nám tam přihnal ještě Tsunoda. A ten to tady teďka výrazně zkomplikuje. Teď jsem chtěl zkusit Šumiho udržet za sebou a podívat se, jak to bude na té rovince. Kdybych byl před ním, ale předjel mě i tak. Já tady musím ale před něj za každou cenu.
protože v tom technickém prvním sektoru by mi ujel a už by ho nemusel dostihnout. Takhle, když ho mám za sebou, tak ho tam udržím, tam nemá moc kde mě předjet. A finish se pomalu blíží. Ještě se tam blíží i Gasly, ty vole, no a čím více se tady spolu budeme prát a čím více nás tu bude, tak tím víc jezdců nás dostihne. I když Rastl tam potom je na tvrdých 6 vteřin vzdálený až a špuntuje to tam, takže ten už by asi neměl. Gasly 1-1, ten bude za chvilku v DRSku a připojí se k nám. Ty vole, mlč, snažím se. Zkusím to udržet před ním. A uvidíme, jak to bude vypadat potom na té rovince. Tam totiž utočí ještě i Tsunoda. Bacha na nějaké dive bomby, teďka se tam spolu stukli vzadu za mnou. Ale budu bez DRSka. Baterka a lepší výjezd z otáčky by mohly stačit v tomto kole. Otázka, jestli je v tom rozhodujícím posledním, do kterého se budeme blížit. Teďka zkusím ujet. Oni tam spolu pořád bojujou. Aj, shit. Tady jsem musel úplně zvolnit. Schumacher se zbavil Tsunody a bude za mnou. Neujel jsem z DRSka. Ty vole, to mě nezajímá. Káni, nedýchám. Bitva o bednu se chýlí ke svému konci. Bohužel tady bez Alexe. To bude natěsno. 7/10. Pojďme. Tsunodo, útoč tam. Co nejvíc kolem vnitřku to podebrát a vyjet rychle. Dámy a pánové, vyjíždíme do posledního kola velké ceny Saúdské Arábie tady v Jeddah. Šance na první bednu sezóny. Tam jsem byl moc opatrný na brzdě, šel jsem trošku brzo. Ale raději než to probrzdit v posledním kole, to fakt nechceš. Mám pořád odstup slušný docela. Hlavně teď bezchybně tady. Raději opatrněji. Schumacher se blíží. Žluté byly nakonec dobrá volba. Bacha. Ty vole, ne za mnou. Baterka, ty vole, ten se mega přiblížil. Schumacher to tam zkusí. Já to musím udržet. On je přede mě, kdo bude mít DRSko? Max Verstappen vítězí, teďka se tam sunu na pustí do Schumachera, to by mi mohlo pomoct, nemám DRS. Budou se přibližovat tady, ale někde cílová čára, je to tam. Je to druhé místo. Ty vole, to bylo jednou zase závod, šílený závod. Mega náročný závod, Tsunoda asi možná rubnul nakonec toho. Já už ani nevím, s kým jsem bojoval. S Schumacherem, myslím.
No, radost samozřejmě skalená tím, že Alex tam mohl být někde s námi. A místo toho je to nula. A v téhle sezóně chceme vybojovat pohár konstruktérů. A budeme potřebovat dojíždět pravidelně co nejvyše. Já jsem teďka nějaké body pozbíral, ale Red Bull je oba vysoko. Ty budou určitě první zatím. Fuh. Tak gratulace Maxovi i Mikovi. Tsunoda se tady na bednu nedostal, ale přesto dobrý týmový výsledek od Red Bullu. No a tady, dámy a pánové, finální výsledky. Yuki Tsunoda z 12. místa na 4. Výborný výkon od něj. A poskočil také Leclerc. Za námi tady ještě Gasly, Russell, Stroll, Drugovič, Leclerc a Lawson, poslední bodík. No a to vypadá, že Audi opět bez bodu. Hamilton, nejrychlejší kolo, ale mimo top 10. Sebastian Vettel, 15. No a závod nedokončil pouze náš jezdec Alex Albon a Andretti, opět nakonec poslední dvě pozice obsadili, no tak ti mají před sebou spoustu práce tedy. Pojďme se podívat, jakže to vypadá po dvou úvodních závodech sezóny. Yuki Tsunoda drží první místo, Max se tady vyšvihl výše, je druhý, oba Red Bulli tady na čele, ti měli skvělý, myslím, úvod minulé sezóny. Potom Russell, stejný počet bodů jako já, Drugovič o bod méně, Schumacher, Stroll, Vettel, Norris, Gasly a potom Leclerc, Bottas, Alonso, Lawson a mimo body ještě hromada jezdců zatím po dvou závodech. Mimo jiné i obě Audiny a Lewis Hamilton na Ferrari a Piastri taky s McLarenem, čili to je dost překvapivé. Pojďme se podívat na pohár konstruktérů, kde Red Bull je jasně první. Aston potom drží druhé místo, třetí BMW, čtvrtý Mercedes, my jsme pátí, za námi Alpine, McLaren, Ferrari, Williams a Audi a Andretti, jediné dva týmy zatím bez bodu. Tak to bychom měli, dámy a pánové, z Jedda. Další šílený závod, náročný závod a doufám, že jste si ho užili, pokud ano, plácněte tam like, díky všem, taky za odběry, za členství, mějte se krásně a příště naviděnou, naslyšenou. Co takhle omrknout ještě něco dalšího? Co kdyby vás zaujalo například tady video v rohu? A nebo zde pode mnou níže? Taky možnost? Pokud má série nějaký playlist, tak ho najdete zde na levé straně obrazovky. No a samozřejmě budu vám zavázán, pokud byste videu dali odběr. Díky moc vám všem.